Dobrý večer vám všem tady ve velkém studiu Českého rozhlasu Olomouc. Je tu další koncertní středa, která je vlastně první poprázdninová a já věřím, že vám udělá velkou radost, protože tentokrát můžeme tady v Olomouci přivítat opravdovou legendu, troufám si tvrdit, nejen domácího roku. Luboš Andrešt a skupina Energit. We'll be right back.
Díky moc. To byla hodně stará věc, kterou zpíval už Ray Charles, skladba I Don't Need No Doctor, další věci, novinka, která se jmenuje Black Point. More than me.
Nová věc, která se jmenovala Black Point. A další skladba, kterou zahrajeme, pochází z roku 1973, z období vlastně prvního Energitu, který byl velice záhy zakázaný už v červnu 1973. A je to věc, kterou zpíval Ivan Kunt, na basu hrál Vláďa Vadruněk. Je to taková smutná balada, která se jmenuje Loneliness. She smiles no longer. It's so hard to lose a friend. She hides away. And she chose. Thank you.
Dominus. Já, moc. Další věc, taková dobová z té doby, se jmenuje Blue Dance.
Tady ve velkém studiu Českého rozhlasu Olomouc tleskáte a u svých tabletů, počítačů možná právě v tuto chvíli sledujete další koncertní středu Českého rozhlasu Olomouc dnes s kapelou Energit, která vznikla v roce 1973. Tehdy u toho z té stávající sestavy už byl pouze Luboš Andrš ze zde přítomných pánů. Nicméně už tehdy to byla vlastně téměř super skupina, by se dalo říct na české poměry. My to myslíte, jak si přítomných na této planetě? Nebo tady v sále. Tady v sále. Tady v sále jsem určitě jediný. Brali jste to tehdy jako vznik jakési superskupiny, nebo to tehdy bylo to běžné přelévání muzikantů, kteří vlastně pomalu každý měsíc hráli skoro někde jinde? No, to bych ani neřekl, že každý měsíc, a myslím, že to trvalo někdy i dva, tři. Právě. Dokonce možná i jednou jsem hrál z kapele i tři měsíce. Ale nebylo to takové přelívání, my jsme se jako dohodli a fakt jsme to tenkrát jako brali docela vážně. Ale a vydrželi jsme dokonce půl roku hrát, jo, a pak jsme dostali zaracha, takže půlka kapely odcestovala do Dánska, a pak se jako rozprchli nějak po světě a já s Vláďou Padruňkem jsme jako tu káru jako se pokoušeli táhnout ještě dál, ale ono to bylo těžký, že jo, protože hrát se papíry jsme jako neměli, že jo, maximálně na hlavu, aby jsme nemuseli na vojnu, no, ale v té době opravdu to bylo problematické, trvalo to asi 3/4 roku, než jsem potom musel jet to nebyl starosta tenkrát, to byl předseda Národního výboru, kde nás zakázali, bylo to v Pečkách tak jsem si jako dal nějakou řeč, že to je blbý, že mi vypli prout, telefon a tak. A že přeci jen, jako, že jsem jenom blbý muzikant. A on říkal, no tak, jako, říkal, nejvíc mě naštvalo, že ty lidi, co tam za váma přijeli, přalezli plot a zvalili mi záhonek. Inu, to byly časy, kdy jste díky starostovi v Pečkách mohli být v podobném slově, akorát no, nebudeme tam zaměňovat ty samohlásky. Od té doby potom vlastně přišla i slavná éra, mimo jiné i s olomouckým slavným klávesistou Emilem Viklickým, ale kdy došlo k tomu, že jste se rozhodli oživit právě ten repertoár z toho počátku 70. let? Já bych řekl, že to spíš ani tak nevyšlo snad, že by to byl nějaký jako původně náš záměr, ale furt byli lidi, kteří si to nějak pamatovali a občas na to jsme na to naráželi a říkali nám, tak proč to nehrajete, nebo to byste měli natočit, protože když to neuděláte vy, tak to nikdo jiný nenahraje, že? Ty věci, protože nikdo jiný už si to nepamatoval než já. Že? Takže říkali, no tak možná, že to není blbý nápad, já jsem si v tu chvíli uvědomil, že vlastně člověk by neměl vždycky jako nahrávat to, co chce on. Myslím, jestli teda budu mluvit jaksi adresně, že jsem neměl natočit to, co chci já, ale možná, že bych taky měl natočit to, co chtějí ty fanouškové, jestli nějaký mám, jako ty posluchači, a když to chtějí, takže bych měl něco pro ně udělat a jak se netlačit jenom svoje nápady. A teď jsem rád, že jsme to udělali. Bavíme se vlastně o téhleté desce, která se jmenuje Times Arrow, která vyšla v letošním roce. To CDčko nejenom vypadá úžasně a jsou tam i vzpomínky na to bývalé osazenstvo, ale hlavně zní skvěle. Bylo tam něco, co jste, na čím jste třeba váhali, jestli to tam ještě dotočit nebo něco ubrat? No, jako ono to bylo akorát, protože my jsme se nějak rozhodli, že když už to je taková deska, která vznikla, já nevím, po 40 letech, jako to je taky rekord, tak jsme chtěli zachovat ten formát, aby to bylo jakoby LPčko.
Jo, jako v tom, takže to nesmělo přesáhnout těch 43 minut nebo tak nějak. Takže jsme jako tím už byli omezení, ale zase na druhou stranu jsme se nechtěli omezovat jako v tom hraní v nějakých solech, protože jako se to dělá dneska, že tam je nějaká 4 takty, nějaká mezihra a už se zase jako jak si přednáší nějaký text. To byla jenom taková malá odbočka k dnešní hudbě. Jinak Energit žije, nejenom hraje tady dnes v Olomouci, ale už zítra 7. září můžete Energit vidět ve Vyškově od 19 hodin. To pokud to někdo sleduje třeba v přímém přenosu a chtěl by se jít podívat na koncert. Hraní vás takhle baví tyhle ty věci oživovat? Jo, nás to baví. My jsme teďka dlouho nehráli, že jo, celý léto, takže je to takový pro nás takový krásný vzpomínkový večer. A vás tady v sále to baví? Tak si užijte i nadále ve velkém studiu Českého rozhlasu Olomouc Luboše Andršta a Energit. By the way.
Takže zahrajeme takovou věc, která původně se v takovém fragmentu objevila už na první desce Energitu v roce 75. A v podstatě následně Luboš, když umřel Vláďa Padruněk v srpnu 1991, tak v podstatě na datku akusticky natočil takový, dá se říct, pokračování nebo variaci na skladbu Noční motýl, Moth, později jakoby rekviem za Vláďu Padruňka, v podstatě tu datku uložil někdy hluboko do zásuvky a v podstatě, když jsme začali uvažovat o vydání této nové desky, tak datka se objevila znova a Luboš dostal ideu, že tuto skladbu v podstatě dotočíme jakoby znova a vydáme na desce Time Zero. Takže to takové pokračování a takový velký tribut do Vláďovi Padruňkovi od Luboše a skladba se jmenuje Moth. Thank you.
Ne, je to moc, moc. A další věc, kterou zahrajeme, složil Warren Haynes. To je skladba, kterou hraje Allman Brothers, mimo jiný i na festivalu Woodstock po 25 letech v roce 1994 zpívaný Greg Allman. A jak bychom tohle, je to taková optimistická věc. A vlastně o čistotě duše a že člověk musí přemýšlet pozitivně a vidět věci jenom v tom lepším světle. Tak my bychom tuhle tu věc chtěli věnovat Ivanovi Kuntovi, in memoriam, a Gregu Allmanovi, konec konců taky, který zemřel 27. května letošního roku. Takže skladba se jmenuje Soul Shine. Break of day.
Radio Shine. Yeah. A teďka zahrajeme v podstatě novou skladbu, která se objevila na desce Time Shadow. Je to věc, kterou Luboš napsal Vláďovi Padrňkovi. A je to skladba, která se jmenuje Time Shadow. Je to titulní skladba z desky. Thank you.
Sám zero. Máme nějakou věc, kterou jsme napsali asi před 10 lety s Lubošem. Je to taková dvanáctka, smutná, jmenuje se You Hurt Me Deep Inside.
moc. Rozloučíme se s váma poslední věcí, ve kterou vždycky končili starý Energit. Do června 1973. Skvěle se nevím. Jumpin', Jack Flash.
takže dneska vám hrál energii Jiří Zelí Zelenka na bubny. Na basu Vladimír Guma Kulhánek. Na klávesi hrál a zpíval Honza Holeček. Kytaru Luboš Andreš.
skupina Energit. Já jsem říkal, že už v tom 73. to byla super skupina, troufám si tvrdit, že i dnes v roce 2017. Rádi byste ještě dnes v rámci koncertní středy Českého rozhlasu Olomouc ještě jednu. Tak to budete muset přidat. Luboš Andrež na Energit. Teďka dáme nějakou věc, který je vlastně letos 80 let týhletý skladby a je to vlastně taková základní hymna, která vlastně ovlivnila úplně všechny generace muzikantů a po té době, tedy po roce 1937, a je to skladba od Roberta Johnsona, která velice ovlivnila i Erika Clapton a spoustu dalších, a skladba se jmenuje Crossroads. We'll be right back.
Dnes večer vám hráli na bicí skvěle pískající Jiří Zelí Zelenka. Na basu čerstvý 23-tník, nestárnoucí Vladimír Gumakulhánek. Klávesy zpěv naprosto neskutečný Jan Holeček. A kytara mistr Luboš Andrš. Energit. Díky i vám, byli jste dnes naprosto úchvatní, skvělí. Sledujte stránky Českého rozhlasu Olomouc. Do konce roku pro vás chystáme ještě další bonbonky. A ještě jednou díky Energitu vám a ať vás svět a skvělá muzika pořád baví. Díky.